vítám a dneska se nám úplně vzácně protnula témata vizualizace a bloku expertů. A takže vy, kteří jste tady byli na obě témata, tak jako máte takové dobré pokračování. Zatím jsem Honza Pospíšil mluvil o tom, co si můžete tak udělat doma, až přijdete, tak Petr bude mluvit o aplikacích, ze kterými stojí poměrně sofistikovaný vývoj. Petr Přidal je jednak z Moravské zemské knihovny, ale taky je zakladatel a vlastník Colcam Technologies. Aktuálně žije ve Švýcarsku a ta firma se zabývá vývojem mapových aplikací. A jsou to aplikace, které aktuálně používají velké knihovny po celém světě. Britská knihovna, skotská knihovna, univerzitní knihovny Harvardu, Oxfordu, Cambridge. Tak doufám, že vás tak nějak třeba namotivuje a na to, abyste s tím dál zabývali. Díky za úvod. Já přeju teda hezké odpoledne všem. Já jsem tady proto, abych vykládal něco o starých mapách, což je doména, ve které se pohybuju už nějakých 5-7 let. A snad se vám to bude líbit, rád bych tady představil nějaký projekt, který jsme teď oznámili nedávno a dostal od vás taky zpětný feedback, dostal nějaké připomínky k tomu, co děláme, třeba přijde s novýma nápadama, který nás můžou posunout dál, což by bylo super. Tak, kdo jsem? Co tady dělám? Původem jsem teda z Brna a studoval jsem na fakultě informatiky na Masaryčce. Mám vystudovaný computer science, aplikovanou informatiku. A pracoval jsem v té době jako administrátor v Moravské zemské knihovně, kde jsme překopávali takové ty bezdiskové stanice, co tam fungují pro zapůjčování knih a dělali zabezpečení sítě a podobné věci. A pak mě Petr Žabička, který je tam deputy director, vlastně požádal o to, abych dělal diplomovou práci v rámci Moravské zemské. A měl jsem na výběr dvě věci, buď noty, anebo staré mapy. Vybral jsem si teda staré mapy, a tak nějak už to se mnou zůstalo, té diplomky na Masaryčce až dodnes. Jak jsem na té diplomce pracoval, tak ještě se naskytla možnost pracovat pro Google na jejich projektu Summer of Code. Takže to jsem absolvoval taky. Hodně jsem se motal kolem vývoje open source softwaru a ten mě vlastně posunul tam, kde dneska jsem. Mám vlastně o nějaký projekt jako MapTiler, Gestalt Tiles. Pravděpodobně nám to moc neříká, ale je třeba zajímavostí, že ten open source projekt, který jsem dělal jako student, tak ještě před dvěma rokama oznamovali Google vývojáři, nebo doporučovali Google vývojáři jako jednu z věcí, jak připravit vlastní satelitní snímky pro zobrazování na Google Maps, jako překryvy. Čiže dělají tomu reklamu lidi z Google, dělají tomu reklamu i lidi z Apple a to tak nějak všechno hraje. A je to hromady s tím, že jsem vlastně po škole založil švýcarskou společnost, odstěhoval jsem se do Švýcarska a teďka pracujeme pro knihovny, děláme zakázkový aplikace, mapový většinou a vývoj open source a pracujeme na grantech. V České republice stále teda mám práci částečně na projektu, který se jmenuje Temap.cz, což je projekt sdílený s Masarykovou univerzitou a Karlovou univerzitou na zpřístupnění starých map. Čili tohle je můj background. A v té mé diplomce, když jsem ji psal, tak jsem přišel na zajímavou věc, že vlastně je velmi obtížný v knihovnách hledat mapy. Říct, tady je místo, které mě zajímá, čas, který mě zajímá a chci dostat mapy, které jsou v katalogu v knihovnách. A přesně tohle byl cíl, který z té diplomky vyplynul a od té doby jsem vlastně začal pracovat na projektech nebo na technologii, která by tohle to umožnila. A kruček po kručku jsme se dostali k oznámení projektu, který vám tady ukážu.
A jsem strašně rád za to, že jsem se držel toho jednoho tématu, který vlastně vznikl tady v Brně při psaní diplomky a dotáhl to teďka až tak, že takže máme desítky knihoven, které přispívají, včetně teďka jednání třeba z Library of Congress, s Harvardem a podobně. Co v této prezentaci teda bude? Něco o projektu OpenMaps Online, který byl oznámen ani ne před měsícem, pak něco obecně ke katalogizaci map v knihovnách, problémy, které jsou s tím spojený a jak se řeší, a to je vlastně vývoj, který dnes ještě stále běží a změní se standardy pro to, aby tohle fungovalo líp a aby lidi právě mohli hledat na základě označení oblasti, a pak nějaká vize, co do budoucna. OpenMaps Online je projekt, který vznikl tady v Brně na Moravské zemské knihovně. A vlastně po 3 roky jsme se snažili vytvořit právě tu vizi, která byla nastíněna v té diplomce. To, aby člověk mohl přijít a hledat v mapách označení místa. A teď při tom vývoji Moravské zemské se vlastně ukázalo, že neexistuje technologie, která by tohleto umožňovala. A dala nám to základ pro tvorbu takovéhle technologie. Ten projekt byl teď spuštěn a je možný ho reálně použít. Čili dnes můžete přijít na www.opmaps.org a najdete tam to, co jsme chtěli udělat už před 4 rokama, akorát to trvalo 4 roky, než jsme se k tomu dostali. Co to teda je ten OpenMaps Online? Je to brána pro přístup k mapám napříč institucema. To znamená, označím oblast, hledám lokaci, zajímá mě Brno, a cílem tohohle portálu je, aby mapy, které jsou v knihovnách a pokrývají Brno, byly zpřístupněny přes jedno rozhraní. Nehledně na to, v jaké knihovně jsou, čili když ta mapa je v New Yorku, když je v Izraeli, když je v Kalifornii nebo když je v Brně. Pořád jako uživateli mě to je jedno, mě zajímá ta vlastní mapa a cesta k ní. V rámci toho projektu indexujeme mapy několika institucí a cílem je, aby přes jedno kliknutí se dalo dostat k té konkrétní mapě a aby ten projekt celkově byl použitelný zdarma, aby člověk nemusel platit za přístup k tomu katalogu. A naší cílovkou je general public, je veřejnost a zároveň všichni lidi, kteří mají zájem o ty vlastní mapy. Když se na ten projekt podíváme, tak se nepodíváme. Člověk, když přijde na www.opmaps.org, tak je tam tohle rozhraní, který nám trvalo docela dlouho, než jsme přišli na jednoduchost, která je tak průzračná, že ten člověk tak přijde a napadne ho, co dělat. Čili co by vás asi tak napadlo? Normálně, když tam přijdete a máte počítač připojený na síť na internetu, tak ten systém se snaží detekovat, kde jste. Čili podle aktuální lokace vám zobrazí území, kde se zrovna nacházíte. Tady vzhledem k tomu, že jsme na EduRoamu, tak to zrovna jak na potvoru nefunguje, ale můžeme zadat jednoduše Brno a tím nám na pravé straně se zobrazují mapy z různých institucí, v tomhle případě většinou z Moravské zemské knihovny, protože v daný moment indexujeme asi 7 knihoven v tomhle systému, další přibudou, takže později bude těch institucí víc. Tím, že člověk prochází seznamem, tak se níž a níž objevují mapy, které jsou méně relevantní pro to území, na který se dívám. To znamená, někde na konci budou mapy světa, které taky pokrývají Brno, ale pravděpodobně na té mapě to Brno jako takový jako nakreslený nenajdu. A tím, že kliknu na tu jednu, na ten jeden tam mail, tak se mě vlastně zobrazí větší náhled a základní metadata vytažený z knihovního katalogu.
a můžu procházet těma mapama jednou za druhou a jedním klikem se dostanu na zoomovatelnou prohlížečku té jedné konkrétní mapy. Můžu začít studovat dopodrobna, které vesnice na této konkrétní mapě se objevovaly. A ten systém sám o sobě umí i filtrování na základě času, to znamená, když mě zajímají například mapy v tomto časovém rozmezí a budou to mapy Londýna, tak tady vidím, že 1830 by mě zajímaly starší, před třeba rokem 1800, tak automaticky ty mapy se aktualizují. Tím, že zoomuju a posouvám tou základní mapou, tak zase dochází k aktualizaci těch map, které jsou nabídnuté ve výsledku, s tím, že jsou tříděny s rankingem odpovídajícím tomu území, na který se dívám, a všem parametrům, které jsou zadané. Když kliknu, tak dostanu mapu Londýna z kolekce British Library, zase přes jedno tlačítko se vlastně dostanu přímo do webové stránky British Library, kde můžu tu mapu zkoumat a dělat nějaký další výzkum, studovat a získávat informace, který space z té mapy vyčíst. Čili tohle je základní funkčnost toho portálu. A teď, co je naším cílem? Ve své podstatě se dá říct, že pracujeme s knihovnama, které jsou naši zákazníci. A naším cílem je dovést návštěvníky, online návštěvníky z Twitteru, z Facebooku, z tohohle portálu na webové stránky těch knihoven. Dotáhnout lidi na ty webové stránky, aby ty knihovny byly schopny prokázat na statistikách, že obsah, který skenují, že ty mapy, které mají ve svých repozitářích, tak jsou dostupný velké množství lidí. S tím souvisí všechny možné dodatečné podmínky nebo dodatečný systém, jakým ty mapy zpřístupněme. Vždy kreditujeme korektně ty knihovny, takže je tam logo, je tam link na zpátek a vlastně zobrazujeme metadata vytažený z katalogu, ale pořád posíláme lidi na zpátek do knihoven. Ten problém, který tenhle portál řeší, je, že v dnešní době existuje na internetu řádově stovky tisíc naskenovaných map, ale je hrozný problém je najít. Je problém dostat se k ním, protože Google sám o sobě podobnou indexaci nezvládá, díky tomu, že nemůžu hledat geograficky na Google, nemůžu říct to území, které mě zajímá, a zároveň když budu hledat frázi, tak ta fráze by musela být přímo popsaná v katalogu. Do katalogu knihovního nejsem schopen napsat všechny místa zobrazené na dané mapě a nehledě na popis všech oblastí, například které na mapě mají být zobrazené. Čili cílem je indexovat mapy na základě oblasti, nikoliv na základě pouhého popisu v knihovním katalogu, pouhého textu, full textu. Při spuštění toho portálu máme vlastně indexujeme mapy z British Library od Davida Ramseyho, člověka, který vlastní největší privátní sbírku starých map, žije v San Francisku, od Národní knihovny Skotska a mimo jiné teda z Moravské zemské knihovny tady v Brně. Metadata v daný moment připravují další knihovny, New York Public Library, mapová knihovna Univerzity Harvard a Univerzity Cambridge a Oxford. Probíhá jednání s Library of Congress a dalšími komerčními partnery. Ten portál je otevřený, to znamená přispět mapama může kdokoliv, kterákoliv knihovna i malá. Stačí připravit ty metadata ve formátu, který je popsaný na té webové stránce,
udělat export v podstatě do polí podobných Dublin Core a doplnit informací o geografické oblasti. Projekt byl oznámen v New Yorku v únoru a v Londýně 4 dny nebo kolik na to. A teď běží další PR kolem tohohle projektu, aby se o něm dozvěděl co nejvíc lidí. Tohle to je teda David Ramsey, který o tom projektu mluví na keynote v New York Public Library, profesor Humphrey Sowell z University of Portsmouth v Londýně. Co na tom projektu bylo zajímavé? Vzhledem k tomu, že byl oznámený vlastně koncem února, tak nás fakt překvapilo, jakým způsobem se projevili na marketingu, na tom, kolik lidí jsme byli schopni oslovit, sociální sítě. Díky tomu, že se ten projekt lidem líbil, tak oni o něm tweetovali, facebookovali a to vyvolalo vlnu, která se pak dostala zase nazpátek na online žurnály, blogy a díky tady tomuhle šíření internetem jsme vlastně po tom hlavním oznámení měli za jeden den přes 30 000 návštěv a v jeden moment na ten systém přistupovalo až přes 130 lidí v jeden moment na tom portálu, což samo o sobě je docela zajímavý technologicky, protože takováhle zátěž není schopna být obsloužena jedním serverem, takže jsme museli řešit to, aby se ty servery duplikovaly a v momentě, kdy přišlo víc lidí, tak se nahodilo tenhle systém na více strojích a následně ty lidi směřovali na ty jednotlivé stroje. Jinak by jeden počítač v podstatě zhavaroval při této zátěži. Další oznámení je plánovaný z BBC. Nějaké rozptýlení. Co byla třeba zajímavost je, že právě díky šíření internetem se naše webová stránka objevila ve španělské televizi například. Tan senzill com va llogar-se pel mapa mundi amb el recull i situar-nos a l'època que vulguem a través de les dues pestanyes que delimiten la línia de temps situada a la part superior. Nosaltres, per exemple, hem navegat Catalunya entre el 1500 i el 1700 i a la columna de la dreta ens ha sortit un bon grapat de mapes per consultar. Òbviament no hi són tots, però la web, creada per l'Universitat de Portsmouth, és força completa. A dostala se například do Japonska na Engadget, na Gizmodo. Že tohle je reálně mapa, jestli se nepletu, z Moravské zemské knihovny a visí na Gizmodo s doporučením na návštěvu toho portálu podobně. Podobně Ars Technica, zase screenshot z webu Moravské zemské knihovny a doporučení. Pokud ještě nevíte o zpřístupněných mapách Moravské zemské knihovně, tak je najdete teďka na mapy.mzk.cz, což byl vlastně závěr našich snah při digitalizaci v Moravské zemské knihovně, aby mapy, které jsou reálně v regálech knihovny a byly digitalizovány díky grantům z Evropské unie, tak aby byly volně dostupné na internetu a aby lidi mohli zkoumat a prohlížet do detailů. Čili na mapy.mzk.cz tyhle ty mapy najdete, je jich tam kolem 8000 teďka a jsou právě součástí portálu OpenMaps Online, stejně jako mapy z jiných institucí. Jak jsem mluvil o té vlně na internetu, na Facebooku, tak tady je právě vidět ta křivka, kdy oznámil, myslím, 8. března vyšel článek na Ars Technica, což je ten největší pík, následující
následující je pak další oznámení na online žurnálech a šíření přes Twitter. Čili je na té křižce vidět, že vlastně přes 30 000 lidí přišlo na portál složení odkud přišli. Tohle toto udělalo s webem Moravské zemské knihovny, kde taky přišly technické potíže a člověk museli vlastně lidi řešit to zpřístupňování těch map jinou formou, aby ta zátěž byla dostatečná. Aby vlastně ty servery zvládly tu zátěž, která přicházela z internetu. Zajímavostí bylo, že třeba v italských novinách vyšel článek, a díky tomu Moravská zemská měla přes 4000 návštěv v tom období toho spuštění z Itálie. Protože je v katalogu Moravské zemské knihovny jsou mapy pokrývající Itálii a ti návštěvníci měli zájem především o tyhle mapy. Z technologického pohledu. Ten portál Old Maps Online je založený na technologii, která se jmenuje Mapping Search a která byla zveřejněna v roce 2010 a to je, jak vznikla vlastně moje firma, protože jsem byl ve Švýcarsku, prezentoval jsem mi tam nějaký prototyp ideje, které byly prokázány na prototypu. A jim se to takovým způsobem líbilo, že mě poslali na další prezentaci do ETH Zurich a nakonec, což je věc, kterou si třeba v podmínkách České republiky nedokážu představit, jsem dostal národní projekt ve Švýcarsku jako Čech, jako v podstatě někdo z východu. Představte si, že by do České republiky přišel někdo z Ukrajiny a ukázal, hele, já tady mám nějakou technologii, s tímhletím si zrovna hraju na notebooku a oni mu dali národní projekt. Jo, mně to přijde docela nemožný. A v tom Švýcarsku díky jejich otevřenosti se vlastně tohleto stalo a musel jsem založit firmu, ale pak jsem dostal tuto zakázku, to vlastně nakoplo všechny další aktivity. Pokud vás ta technologie jako taková zajímá, najdete k ní článek online. Tady s tím uskutečněním té vize, která vznikla v diplomce, je hrozně zajímavý to, jak člověk musí myslet nad tím, aby když se nahodí mezinárodní projekt, aby fungoval i poté, co je spuštěn, protože ta technologie sama o sobě není všechno. I když vymyslím, jakým způsobem ty mapy hledat, a i když dám tu technologii zadarmo na internet, nebo ji dám všem lidem jako open source, tak přesto zajistit udržitelnost toho portálu po delší dobu je docela problém, na kterým člověk musí hodně přemýšlet. Jak generovat peníze tak, aby se zaplatil hosting. Aby když mám servery, tak ty servery musím z něčeho každý rok platit. A i když dávám službu zadarmo, chci dávat službu zadarmo, tak jak vymyslet, aby ten portál jako takový žil po dobu delší, než je třeba doba projektu, ve kterým mám nějaké peníze na zaplacení lidí, nebo ve kterým jsem prostě dostal částku na vytvoření toho portálu. A tohleto se nám, doufám, podaří díky reklamám, čili Google Ads jsou na portálu umístěný a ten portál by měl být po spuštění vlastně udržovaný za ten hosting, pokud budeme mít, je to propočítaný více jak 5000 lidí denně na těch webových stránkách, tak jsme schopni zaplatit dva servery z Google reklam prakticky. To znamená, že pokud se nám podaří tohle dosáhnout dlouhodobě, tak portál běží takřka na věky a dá se rozvíjet mimo ten vlastní projekt. To je taky zajímavostí,
že když člověk pracuje na vývojovém projektu v Anglii, kde vlastně ten portál je vytvořený teďka z financí z Velké Británie, tak oni mají tu podmínku udržitelnosti přímo jako součást dokumentu, který se podepisují. To znamená, člověk musí přijít už s tou strategií. Když chci něco vytvořit, mám nějakou ideu a prezentuju to těm lidem, kteří rozhodují, jestli dostanu nebo nedostanu peníze. A už součástí tady tohoto dokumentu vlastně musí být napsaný, co se s tím projektem stane po té době, kdy ten projekt vlastně skončí a jaký je můj plán pro sustainability, pro udržitelnost toho portálu a musím garantovat, že po dobu 5 let to, co se vytvoří, tak bude fungovat, což je přesně tahle podmínka je těch 2018, kdy vlastně je zarušeno, že ten portál poběží téhle doby. Tak, je tady hrozný vedro, že jo? Co když jsme udělali nějaké otázky, takhle v půlce? Máte něco, na co byste se chtěli zeptat už v tento moment? Máte tady notebooky? Podívejte se na ten Old Maps Online teďka. Najdete tam to, co hledáte? Funguje? Není. Tak, co by mě zajímalo, je, jakým způsobem ten portál dál vylepšit. Pokud přijdete s nápadem, jak udělat to vlastní hledání lepší, tak se mě určitě pak ozvěte, nebo teďka prostě klidně vyhoďte po mně papír a já vás uvidím a můžete klidně mluvit, nebudu vás brzdit. Takhle, já můžu pokračovat v tom, jaké jsou podmínky přidání map tady do tohohle portálu a co se tam řeší, ale možná takhle v půlce udělám ještě dotaz, abych věděl, co vás vlastně z toho zajímá, nebo jaký máte background, jaký znalosti vás tady v tomhle lákají. Kdo z vás zná Mark? Takhle, kdo ví, co to je Mark? Výborně. Dublin Core, předpokládám, je zhruba stejná skupina lidí. Dublin Core? OK. Co je Zoomify? Nikdo. Wow, OK. OIPMH? Wow. OK. Tak to je tady pro vás španělská vesnice, co mám na tom slajdu. To vypadá. Dobře. Kdo z vás teda studuje knihovní vědy a vše, co se týká knihoven jako takový? Jsou tady... Kdo studuje knihovní vědy? Všichni! Je tady někdo, kdo nestuduje knihovní vědy? Výborně. Tak to musím mluvit teda pro knihovníky, znatelně. Ten problém, představte si, že musíte vytvořit něco takového, jak jste viděli, ten portál na hledání map.
A reálně to opravdu začíná tím, že přijdu do knihovny, ať už je to knihovna někde ve vesničce na Moravě, a mají tam jednu mapu v regále. A teď co s ní, že jo? Čili někde seženu foťák, skener, vyfotím ji, naskenuju, hodím ji na internet jako jeden velký obrázek, nebo můžu použít Zoomify. Zoomify. Stačí ten velký obrázek vlastně prohnat softwarem pod Windows, on se rozřeže na malý dlaždičky a dlaždičky, tím myslím, malý jiný obrázky, které jsou v adresáři, a tyhle ty, když chytnu a hodím na internet, tak mám zoomovací rozhraní, kde můžu studovat, tak jak jste viděli ty mapy, můžu tam studovat ty jednotlivé detaily té mapy a jediné, co k tomu potřebuji, je chytnout tady ten adresář s těmi dlaždičkama a hodit ho na internet, tak jako jiný statický stránky. Čili už víte, co je to Zoomify? Všichni. Kdo ví, co je to Zoomify? Výborně. Tak, co dá na tomhle slajdu? Mark. Mark viděli skoro všichni. To, co potřebujeme k popisu těch map, tak je něco jako title, autor, další věci, které mě tu mapu popíšou, ale co je hlavní pro to, aby jsme ji mohli najít geograficky, tak je něco, čemu se říká bounding box, což na té mapě je napsaný latitude, longitude, rovnoběžka a poledník. A nebývá to tam ale napsaný pokaždé. A taky to, co mě zajímá pro to vlastní geografické hledání, je vlastně území, který na té mapě je popsaný. A tohleto musí nějakým způsobem dostat do toho mýho katalogu, ať už nejjednodušší katalog je, že mám Excelovou tabulku, do které prostě napíšu, mám tady mapu v regále, teď jsem ji teda vyfotil, dám jí nějaký název, identifikátor, nebo použiju ten, který mě přidal foťák. A jedna z těch polí, který vlastně musím zapsat, tak je ta latitude a longitude, čili nejsevernější, nejjižnější část, která ta mapa pokrývá. A do těch standardů knihovních, jako je Mark nebo Dublin Core, tak se to dá zapsat takhle. A tohle je vlastně podmínkou toho, aby ty mapy byly nalezitelné geograficky. A když chci něco takového vyrobit, tak s tím mám docela problém, protože bych musel hledat, jaká je přesně rovnoběžka a poledník Brna. Předpokládám, že to takhle z rukávu nikdo tady nevysypete. Proto jsme vlastně vytvořili nástroj, kde je to přímo možný zadat vizuálně. Takže člověk může nakreslit obdélník, tak jak tu mapu papírovou mám před sebou, a při té katalogizaci, když teda popisuju to, co na ní je napsané a z jakého je roku, tak můžu zároveň označit území, který ta mapa pokrývá. Tady je několik možností, jak to zapsat. Právě jedna z nich je Mark. Můžu skopírovat a vložit do něčeho, jako je Aleph klient, kde ty vlastní metadata se zaznamenají do nějakého informačního systému, právě v tom formátu, který tam byl předtím na tom slajdu. Tím, že mám v katalogu, mám v tom seznamu těch map reálně tyhle ty souřadnice, tak vlastně mám možnost použít to geografické hledání na OpenMaps online. Když ten katalog pošlu do Anglie těm lidem, kteří tam teďka zpracovávají ty metadata a přidávají ty mapy do katalogu na info@opmapsonline.org na mail, tak oni ty moje mapy přidají do tohohle hledacího systému. A druhou možností, jak získat tady ty čtyři souřadnice, tu zeměpisnou šířku a délku a její limity, tak je použít online návštěvníky webu. Na tohle jsme vytvořili technologii, která se jmenuje georeferencer, a která umožňuje překlopit ty skeny nebo nafocené obrázky map do opravdových map, které se vlastně překrývají přes jiné mapy, a zároveň tohle to udělat v prohlížeči a jako součást tady toho procesu vlastně vytvořit ty čtyři souřadnice, které potřebují pro geografické hledání. Čili Welcome to GeoReferencer.
On the left side is a picture of an old map, and on the right side is the up-to-date online map. The process of georeferencing is very simple. Just find the same place on both maps, click on this place in the left screen, and then in the right screen. After assigning at least three control points, the system automatically calculates the georeference and places the picture over the base map. But any mistakes are made, it is always possible to change the control points manually. The image can also appear on the correct location in Google Earth as a 3D picture overlaying the terrain. Included within GeoReferencer is the Map Analyst visualization tool, allowing us to see how and where the original map was not accurate. Let's have a try. Tak, tohle bylo reklamní video pro vytvoření pro British Library právě na technologii, kterou jsme vytvořili, nebo na tuhle technologii georeferencer, která umožňuje lidem, online návštěvníkům na webu té knihovny, tu mapu, která je jenom naskenovaná, překlopit do opravdové mapy, která je umístěná, lokalizovaná korektně na zemi. A na pozadí se vlastně děje to, že ty lidi vytváří ty čtyři souřadnice, které potřebujeme pro to geografické hledání. A pořád tuhle tu technologii můžete běží vlastně na tom webu mapy. Můžete najít na mapy mezek.cz stejně, je to v mírně starší verzi, novou verzi budeme aktualizovat někdy během dubna. A takže můžete vlastně přijít a sami pomoct s tím lokalizováním těch naskenovaných map, nebo když máte svoji vlastní naskenovanou mapu v tom Zoomify, tak ji můžete zobrazit v Google Earth ve 3D a přidat tady ty geografické souřadnice pro hledání a pro zařazení do Old Maps Online. Čili jeden z výstupů je ten bounding box. Jeden z výstupů jsou ty čtyři souřadnice, ale ten systém vlastní generuje 3D vizualizace, generuje přesnost té mapy, což je taky zajímavý. Třeba mapa Moravy Komenského ze 17. století, ten Komenský nikdy neviděl satelitní snímek, samozřejmě, v té době. Čili tam vzdálenost se měřila otáčením kola u vozu. Dokážete si představit, jak asi ta mapa může být přesná, že? Taky on některé města, které na té mapě jsou zobrazené, tak nikdy reálně nenavštívil a jenom se bavil s lidmi v hospodě po večerech. Zeptal se jich, hele, když pojedu tady po tom mostu, a co je tam za první vesnici? A co je pak druhá vesnice? A takhle vlastně sestavil tu mapu, která se pak šířila, byla tisknutá v Amsterdamu, v Atlasech, a šířila se mezi lidma jako turistická mapa v podstatě. A to, co tam bylo důležitější než ta vlastní přesnost té mapy, je to, že když půjdu z téhle vesnice přes most, tak dojdu do jiné vesnice. A tahle vesnice se bude jmenovat takhle, já můžu tam jít tam a tam. Čili v podstatě šlo jenom o síť silnic, který mě říkali, jak se dostanu tam, kam chci. A je právě docela zajímavý, když teďka tuhle mapu chytnu a díky počítačům ji roztáhnu, takže je přesná, tak sledovat to, je z toho třeba poznat to, který místa ten Komenský navštívil a který jsou jenom ty výplody bavení se s někým v hospodě. A ještě taky možná jsou tam chyby, které pak byly opravované v různých verzích. A tohle je docela zajímavý studium, obzvlášť v momentě, kdy třeba jsem z vesničky, která na té mapě je, nebo když mám nějaký osobní vztah k místu, který na té mapě je zobrazený, když jsem tam byl narozený, když tam jsou moje rodiče nebo podobně. Tak, technické věci. U té služby georeferencer, tam vlastně díky tomu, že je vytvořená v rámci research projektu, tak všechny české knihovny ji můžou integrovat do svých webů zadarmo. Stačí, máme připravený API, pracujeme na jednořádkové kopii, že stačí skopírovat jeden řádek HTML a vložit tohleto do webu té knihovny
a tím jedním klikem se pak dá vlastně dostat do toho rozhraní, kde, jak jste viděli na tom webu British Library, se dá vyklikat, tady je tahle ta vesnice, tady je druhá vesnice a ta mapa se přímo překlopí do 3D zobrazení v Google Earth. Co je na tom systému další zajímavá věc, je, že to je kolaborativní systém, podobně jak Wikipedia. Čili když tam přijde jeden člověk, může zadat jednu georeferenci, pak přijde někdo jiný a může ji měnit a celá ta historie těch editací je v tom systému uložená. Další zajímavostí je to, jak přinutit lidi k tomu, aby něco podobného dělali. A to je možná zajímavější věc, ve které vy byste mě mohli taky pomoct. Jak motivovat lidi online k tomu, aby udělali podobnou aktivitu, která pomůže vlastně té knihovně, rozšíří katalog a umožní nalezení těch map. My tady s tímhle vlastně jsme experimentovali na 4 pilotech a dál se ta technologie rozvíjí. A co se ukázalo jako hodně zajímavý, je opravdu se soustředit na crowdsourcing a na možnost zobrazení vlastně stavu toho pilotu, aby každý člověk, který pomůže, když přijdu na tu webovou stránku a někdo mě tam žádá o to, abych pomohl, tak tím, že pomůžu, tím, že věnuju třeba 5 minut svého času, tak na tom webu se něco projeví, je tam ta moje kontributa, ten můj příspěvek je na tom webu přímo vidět. A přesně tohleto jsme vlastně udělali z British Library na pilotu, kde když člověk přijde na maps.bl.uk, tak vlastně tam je výzva, pomožte nám. Byla tam i soutěž, takže kdo pomohl, tak ten mohl vyhrát nějakou cenu. Ta cena byla návštěva British Library s hlavním katalogizátorem a vedoucím té mapové sekce, kde on vykládá pak příběhy těch map. A tím, že člověk pomohl, tak se vlastně posunul teploměr na té webové stránce a moje jméno jako toho, kdo se přihlásil do toho systému na tu georeferencování těch map, se objevilo na webu British Library. A tohleto je docela zajímavá věc jako motivační faktor, kdy pak můžu poslat SMS k mojí přítelkyni, hele, podívej se na maps.bl.uk, moje jméno je tam úplně nahoře, protože jsem zrovna pomohl. A když tohleto se pošle na Twitter, tak další lidi tímhle způsobem se snaží vytlačit vlastně to jméno, které je nahoře, tím vlastním jménem. Čili je docela těžký překlopit technologii, která něco umožňuje, na technologii, která motivuje lidi k tomu, aby pomáhali s tím řešením toho problému online dobrovolně. Jedna z věcí byla ten teploměr, druhá byla jména přispěvatelů, další to, že se přímo ta mapa objevila na tom webu té British Library. A zároveň, když pomůžu s tím přiřazením těch kontrolních bodů, tak v ten moment se ta mapa z jednoduchého skenu, který někdo vyfotil nebo digitalizoval v rámci British Library, se vlastně překlopila na 3D vizualizaci. Čili já jsem ten, kdo pomohl překlopit tuhle jednu konkrétní mapu na 3D vizualizaci. A taky já jsem ten, kdo pomůže s vytvořením, přispěním do British Library katalogu. Čili tady ta kreditace toho, že jeden konkrétní člověk, já, online návštěvník toho webu, ty, online návštěvník toho webu, ona jako online návštěvník toho webu, přispěje vlastně do katalogu British Library, byla docela zajímavým faktorem. To, že
A pak jsme měli výsledek, která vlastně seznam těch lidí, kteří přispěli a vyhlášení veřejně vítěze. Počítali jsme s tím, že to bude trvat třeba měsíc nebo dva měsíce, než zhruba 750 map, které tady v tomhle pilotu byly, a vlastně budou dokončeny, než se najde dostatečný počet lidí, kteří pomůžou. A díky tady těm teploměrům a tomu zobrazování těch jmen na tom webu, a vlastně těch 750 map bylo uděláno za zhruba 5 dní od oznámení toho pilotu. Což je opravdu nebývalý množství práce udělaný lidima, kteří jenom přišli na web. A díky tomu, vlastně, že za ten jeden týden ty naskenované mapy byly zgeoreferencované a překlopené do 3D, tak se hned týden na to objevily v tom online hledání. Tak. Co jsou další kroky? Co dělat dál s těma mapama, když, jak vylepšit ten systém? To, nad čím teďka dál přemýšlíme, je, aby člověk mohl využít sociální sítě a budovat si vlastní mapový kolekce. Aby když já jsem narozený v nějaké vesničce nebo městu, tak mám speciální zájem o tohle místo. A tím, že tím pádem mě zajímají mapy tohoto místa, a můžu sestavovat buď v rámci svého osobní touhy zjistit něco o svých předcích, tak můžu sestavovat seznam map, který pokrývají tohle území, nebo když samozřejmě dělám nějaký seriózní výzkum se starými mapama typu glaciologie, kdy zjišťuju, jak se posunul ledovec, například to je typické použití starých map, nebo se dělá výzkum geologický, když stavím dům, jestli podloží, na kterým ho stavím, je dostatečně pevný, nebo jestli pode mnou nebyl někdy nějaký vrt nebo lom, a aby se ten dům, který ho stavím, nepropadnul. Čili to je další použití starých map a plus historický události. Čili tohle je jedna z věcí, umožnit sestavit ty mapy do vlastní kolekce napříč institucema je jedna z věcí, kterou chceme dělat. Další je vylepšit tu motivaci. Používáte nějaké aplikace na Facebooku? Aspoň jednu aplikaci na Facebooku. Zkuste. Jaká? My jsme právě přemýšleli tady tohleto překlopit, aby v momentě, kdy já zgeoreferencuju jednu mapu, tak aby se ta soutěživost, nejenom, že se moje jméno objeví na webu British Library, ale zároveň se objeví, že v tomto měsíci z mých přátel na Facebooku já jsem ten, kdo zgeoreferencoval 5 map a Franta, který je můj největší kamarád, tak zgeoreferencoval jenom 3. Čili ta idea byla překlopit tohleto do Facebooku, aby v momentě, kdy mám zájem o to místo a o to georeferencování map nebo o zkoumání těch map, procházení, tak aby tam byla zapojená ten kruh přátel ze sociální sítě a podpořilo to motivaci. Další směr vývoje je, že tak jak jsem mluvil tady o té mapě Komenského, mapě Moravy od Komenského, tak podobné příběhy má poměrně hodně map. Třeba jméno kontinentu Amerika vzniklo na základě chyby v mapě. Protože v Library of Congress je mapa, kterou Američani teďka koupili od jedných rakouských magnátů. A ti na této mapě je zobrazeno východní pobřeží Jižní Ameriky a je tam napsáno Amerigo. Ale to Amerigo je ve skutečnosti jméno kartografa, který se jmenoval Amerigo Vespucci a podepsal se na tohle místo takovým způsobem, že to vypadá, že jméno toho kontinentu je Amerigo.
A díky tomu, že tahle ta mapa vyšla oficiálně v Amsterdamu a následně ji lidi kopírovali, tak se vlastně rozšířil název Amerika pro celý kontinent. Tohle je příběh, který je za mapou, historici by vám ho řekli přesněji než já, doplnili by vazby na Wikipedii, články a podobně. A tohle posouvá tu mapu, na kterou se dívám, úplně do jiné dimenze, protože ten příběh, který ta mapa říká, tak sám o sobě je mnohem, já ho nezjistím, když se jenom budu dívat na tu mapu. A to je přesně další věc, kterou chceme s mapama udělat. Pro knihovny vymyslet nástroj, který umožní storytelling, který umožní právě online anotování těch míst na té mapě a vyprávění příběhů pomocí několika map. A další výzkum, který se dělá s mapama, tak je historické názvy, gazetýry. Když chci třeba prokázat, od kdy do kdy se Brnu říkalo Prún, tak na některých mapách je tento název a můžu jasně prokázat, že od roku X do roku Y se na psané formě takto tomuto místu říkalo. Ještě mnohem víc tady těch alternativních názvů a problémů s gazetýrama mají například v Anglii, protože tam typicky výběrčí daní jezdili na koních a zapisovali do tabulek na papír jména míst, které slyšeli. Jenomže díky tomu, že jak angličtina nemá přímou vazbu mezi tím, jak vyslovuju a jak píšu, tak vlastně docházelo k mnoha zmatkům. Oni mají až třeba 40 názvů pro jednu vesnici, různých variant toho, jak se zapisovala, protože když ten výběrčí projížděl, tak tam někdo zaňuhňal. A on to prostě napsal tak, jak to slyšel. A teďka se zpětně vlastně zapisují tady tyhle ty informace do seznamu míst, aby když člověk přijde na radobymap.google.com a napíše tam to jméno, který třeba najde v matrice, jako místo narození své mámy nebo prababičky, tak aby našel, kde to místo opravdu bylo. A tohle je další aplikace, která vlastně s pomocí starých map je možná. Další velký výstup, který se starýma mapama je možný, je exportovat data, které vytvořím pomocí link data a využít je v semantickém webu. Tohle to jsou takový buzzwords. Kdo slyšel o semantickém webu? Wow. Kdo ví, co je to RDF? OK. Máte tady nějakou přednášku na semantický web? Nebo jak to, že... Jo. To, co já si reálně s těma mapama, když mám popis té mapy, jako je nadpis a její místo a tak, tak když to jenom napíšu na web jako text, tak je to pro počítač nepoužitelný. Čili v momentě, kdy to vyhodím ven v nějakém formátu, který je čitelný pro počítače, což je ten RDF, tak ten počítač v momentě, kdy crawluje, kdy získává informace, kdy robot z Google prochází tím webem, tak je schopen najít tady tuhletu informaci v tom speciálně pro počítač připravenou formou. RDF. A tím v tomhle formátu je propojení na... Může být propojení na jiný objekty, který v té mapě popisuju. Čili když je tam Komenský, tak se může odkázat na třeba Wikipedii, kde Wikipedia je vlastně verze Wikipedie překlopená do RDF, do semantického webu.
A díky tomu, že tam je vazba, tak pak můžu položit dotaz do Google nebo do nějakého jiného vyhledávače, jaký jsou mapy, které vytvořil Komenský. A je to přímo ten Komenský, který ho myslím, protože když dojde, není to slovo Komenský, ale je to prostě objekt Komenský, který žil od tehdy do tehdy, napsal tyhle ty díla. A to je vlastně technika, která posouvá hledání na webu o krok dál, protože už nepracuji jenom s textem, ale pracuji s objektama. Základem je teda Wikipedia překlopená do webu jako DBpedia. A další jsou geografické názvy jako GeoNames, projekt třeba, kde zase pro každý místo je tam objekt, který můžu linkovat tady přes ty vazby těch objektů. Čili tohle je další věc, která by byla výborná s těma mapama udělat. A pravděpodobně, když to bude mít dělat každá knihovna zvlášť, tak se to nikdy nestane, nebo se to stane třeba u Národní knihovny. Ale malé knihovny na tohle nikdy nedosáhnou. Čili cílem je udělat vlastně systém, kde když už ta mapa je v tom systému, tak je exportovaná tady těmhle formama a dá se na ní dostat i v momentě, kdy je to opravdu mapa někde znám ještě na Toslavu, kterou tam někdo vyfotí foťákem a vykliká k ní 4 body a hodí na web té knihovny, která tam je lokální. Další věcí, kterou plánujeme, je překlopení toho hledání těch map do mobilní aplikace. Aby když člověk stojí na místě, když jsem teďka tady v Brně, tak ten mobil sám o sobě ví, kde jsem, protože má v sobě GPSku nebo na základě triangulace té sítě mobilní, je schopen určit pozici, kde stojím a díky tomu vlastně může zobrazit místa na starých mapách, které jdou zpětně v čase. Takže cílem je aplikace, kterou si pustím, a on mi to ukáže, že to místo, kde zrovna stojím, tak je zobrazený na mapě z roku 1920, na mapě z roku 1890, a takhle můžu scrollovat tím prstem a dívat se na ty jednotlivé mapy, sledovat, že tady na tomhle místě byl třeba Kravín před 120 lety. Tak, čili tohle je poslední slide a teď doufám, že přijde otázky, protože jinak sem už nikdy nepřijdu. Tak. Abych tam měl otázky. A plánujete nějak propojit tohle třeba s rodokmenama? Jo. Genealogové mají strašně moc webových stránek, který existují. A my obecně ten web dáváme zadarmo a stavíme to tak, aby tam byly URL, který se dají linkovat od někud zvenku. Čili na každou mapu i na každý query můžu vlastně mít URL. Takže je na těch ostatních webech, aby linkovali správně do tohohle. A plánujeme i připravení nějakého API, který by umožňoval vložení vlastně té hledací funkcionality do webu třetích stran. Tak. Ještě někdo? Já nevím, jestli nejsem jako moc rozmazlená, ale kdyby se hrozně líbilo, kdyby na tom portálu Old Maps Online by bylo možné ty výsledky filtrovat podle autorů těch map. Já jsem nedala tu komenskou mapu a nedala jsem Fabriciovu mapu. A úplně tam vlastně při tom prvním pohledu není vidět autor té mapy, je tam vidět nakladatel. A kdyby se hrozně líbilo, kdyby ty mapy se daly vyhledat nebo filtrovat ty výsledky podle autora. Super, díky. Už teďka je tam full textový hledání, když člověk mrkne na ten, ale nevím, jak to udělat líp, aby to člověka praštilo, protože hodně lidí přijde a jak kdyby, když tam uvidí full text, tak je to tak nějak trochu zděsí, nebo když přijdu a napíšu něco tady do toho textu nahoře, tak přirozeně hledám místo, to je první to, co prostě lidi hledají. Napíšu Brno, Londýn, Praha. A když chci tenhle ten text použít pro filtrování, tak my tady máme teďka full text napravo. On ten full text vyhledá v tom, co je zobrazené, to znamená,
těch nakladatelů, ale vlastně ne v těch autorech. Ti jsou totiž vidět, až když tu mapu vlastně rozkryjí. Tady nemáme creator. Mhm. Já nevím, kdybyste třeba zkusil tu Komenského mapu. To máme Komenský, čili patrně, kdybych zadal Komenský sem. Jo, tak mě to vyhodí 2, 3, 4 mapy Komenského. Jo, tak já se odnovu. Ale je to, jak to udělat líp? Ne, tak asi. Mě by to strašně, jako jak, tady to je hrozný problém, že člověk může na ten web, můžu přidat hrozně moc vlastností, ale když tam někdo přijde poprvé, tak těma hrozně moc vlastnostma bude odrazený. Takže je to vždycky trade-off, musím prostě vymyslet, co tam dát, aby když tam někdo přijde poprvé, aby mu to bylo jasný, co udělat. A zároveň, aby tam byl nějaký, jako plánujeme přidat tamhle nahoru advanced search, kde by se vylistovalo, hledám v nadpise, hledám v autoru, hledám něčem, což tak jako člověk očekává, tohle tam přibude. Ale teďka jsme tam přidali tady ten full text napravo, a ne každý ho to napadne. Tohle to je strašně malinký. Až na třetí pohled jsem našla, protože tam je nějaký maličký poličko. Je to malý. Advanced search přidat semka, že? No, že by to bylo na tom tlačítka sem, teď to je úplně mimo. Jo. Staneš se. Staníš se a stane se. Bude tady advanced search pravděpodobně vedle toho tlačítka nebo pod tou osou. Skvělý. Tak, něco dalšího? Žádná ruka? Jo. Je právě teďka ten projekt byl nahozený. Máme financování na tvorbu tady toho webu. Jenom od listopadu minulého roku do prosince tohoto roku. A pak ten projekt musí běžet už sám, anebo bude muset prostě hledat nějaký jiný zdroje nebo pracovat zadarmo. Což teda děláme taky. Naším cílem bylo nahodit tu první verzi, kterou teďka vidíte, co nejrychleji. Vlastně to, co vzniklo, to, co tady vidíte, tak vzniklo za 2 měsíce, se dá říct. S těma technologiemi, které existují, jsme poslepovali něco, co se dá nahodit strašně rychle, aby knihovny nebo lidi, kteří přispívají, mohli už si s tím systémem hrát a aby bychom měli čas následně po dobu toho projektu to vylepšovat. Teďka ten projekt je vlastně ve stavu, kdy hledáme instituce, které mají větší množství map a pošlou nám ty metadata, my je přidáme do portálu. Do konce tohoto portálu chci udělat tady to, aby když člověk klikne na collections, tak tady je join our contributors a na téhle stránce bude i to, že když já jako jeden člověk najdu nějakou hezkou mapu online, tak abych ji pomocí toho georeferencu mohl zgeoreferencovat a jedním kliknutím tlačítka i dostat tady do tohohle hledání. Čili je to cílem, ale je to náročnější to udělat hned od začátku, protože když člověk pracuje s masou lidí, tak se ten software musí připravovat líp, než když jenom řeknu, že chci od instituce dostat metadata v nějakém formátu a zároveň tím naimportuju třeba 30 000 map jedním vrzem. Když to dostávám z těch lidí, tak to bude prostě po jedné mapě a musí se ten software líp připravit, ale je to v plánu. Díky. Tak. Já myslím teda, že teď máme hodinu. Stihli jsme to ještě dřív, než to bylo plánovaný. Tak už vás tady nebudu držet. Je tady hrozný jedro, tak... Proč se ta firma jmenuje Vulkan Technology? Jo. To je... Někdyž bylo asi 9. Tak jsem chodil do Vlčat, do scoutu. A
Vyskakoval jsem si na toho roucího a z toho pochází moje skautská přezdívka Klokan. Vzhledem k tomu, že jsem jenom přidal, což je prostě debilní háček v příjmení, se nedá zobrazovat nikde, nedá se napsat na anglické klávesnici, tak ten Klokan mě provází jako počítačový nick vlastně už delší dobu. No a když jsem zakládal firmu, tak jsem si říkal, hele, tak co ke mně prostě patří víc než ten Klokan, no. A tak to vlastně vzniklo jméno té firmy. A co je na tom takhle legrační, oni, že jo, Němci a Američani neví, co Klokan je, takže je to pro ně unikátní jméno té společnosti, aniž by měli ten background. Někdy se teda ptají, proč je tam ten malý klokánek nakreslený v tom logu vedle, ale to pak teda vysvětluju zase ty skautský přezdívky. Tak jo, děkuji vám teda za pozornost a snad někdy příště.